V dnešním videu se podíváme na 5 nejnebezpečnějších zvířat na světě, takže hoďte tady like, hoďte tady odběr a my jdeme na video. Číslo 1. Komár. Jo, komár je jeden z nejvíce nebezpečných zvířat, i kdybyste si to jako neřekli, ale přenáší nemoc jako malarie, což je dost nebezpečná nemoc a roční počet obětí je až 1 milion lidí, takže a jich vážně hodně, takže z toho důvodu je na prvním místě nejnebezpečnějších zvířat na světě. Druhý místo had, je to například zmije nebo tajpan a je roční počet obětí je přes 100 000 lidí. A proč je vlastně had tak nebezpečný, to je z toho důvodu, že mnoho hadů má silně jedovaté zuby, které vstřikují jed při kousnutí a jakožto nějaký jedy, například neurotoxin napadá nervový systém, který může způsobit ochrnutí a zástavu dechu, takže proto je jeden z nejnebezpečnějších. Třetí místo a tam se neumístil nikdo jiný než pes. Jo, říkáte si, proč by tam měl být pes, ale je to už z několika důvodů, jakožto přinášeč vztekliny, což je virové onemocnění, který napadá mozek a nervovou soustavu, takže hodně nebezpečný. A hlavně, jo, jako nejsou to úplně ty, co máte doma, ale jsou to třeba taky ty toulaví psi a z toho důvodu jsou dost vlastně nebezpeční kvůli tomu, že když někoho nakazí steklenou, tak už prostě je s ním konec. A jo, proto jsou tak nebezpečný. Čtvrté místo je to krokodýl a je to z toho důvodu, že má nejmocnější stisk čelisti v živočišné říši a jo, potom za druhý, proč je tak nebezpečný, tak vlastně může být ve vodě i na souši a také je velice inteligentní, takže toho dělá takhle nebezpečným. A my jdeme na poslední, 5. číslo a tím není nikdo jiný než lev. OK, máme tady 5. poslední místo v tady tom žebříčku, v tady tom videu, takže pokud se vám takového videjka líbí a chtěl byste nějaký jiný věci, zajímavosti, tak tady určitě hoďte like a odběr a my pokračujeme. A poslední místo, OK, hoši, jestli jste si mysleli lev, tak jste si mysleli správně a je to už z několika důvodů, a to, že lev je dost těžký zvíře, jak určitě víte, a je dost i velký, takže to už má, tady tom už má výhodu a hlavně má jako dost silnou čelist a drápy, což ho dělá jedním z nejnebezpečnějších zvířat na zemi a hlavně také loví ve smečkách, takže když najde nějakou kořist, tak je na tom celkem dost špatně, jo, kdo by chtěl taky utíkat si lvům. Takže to už je důvod, proč je také nebezpečný. A to je všechno pro tadyto videjko. Hoďte na tady tom kanále odběr, hoďte na tady tom kanále like, jestli vám líbí takovýhle videa a klidně mi napište do komentářů, o čem bych měl udělat další videjko a zatím zdarec.